Hej, dobrý den. Dneska mám pro vás takovou krátkou informaci, možná bude i delší, nevím. Chtěla jsem se vás zeptat, nakupujete raději přes internet, online nebo v klasických obchodech? Já si myslím, že všechno má svoje výhody a možná i nevýhody, ale si myslím, že dneska všichni, jak se říká, mají málo času, tak možná si ten internetový obchod bude pro někoho výhodnější, že nepotřebuje už do těch klasických obchodů chodit. A když jsem prostě slyšela, že spoustu lidí neví, co vlastně já všechno nabízím a co vlastně v tom obchodě všechno je, tak pojďme se podívat, abych vám ukázala, co v takovém klasickém ekologickém obchodě najdeme. Tak pojďme na to. Takže všichni potřebujeme asi kávu, to je takový ten života budíč, jo? Takže tady máme pravou arabiku. Můžete si vybrat z několik druhů, jestli potřebujete zrnkovou, nebo mletou, nebo jak se říká, rozpustnou. Takže to je káva. Potom tady má, nebo když někdo nepije kávu, tak jsou tady čaje. Černý a zelený. Potom, co já preferuju, je i springová voda, která prostě bez vody nemůžeme žít. A tady ta voda je zbavená těžkých kovů a pesticidů, léčiv a tak dále, co všechno se dneska ve vodě nachází, ale minerály a stopové prvky tam zůstávají. Takže kvalitní pitný režim. No a potom tu máme, všechno potřebujeme něco, něčím umýt, takže jsou, jak jsem řekla, jsou to ekologické výrobky a hlavně koncentráty, takže všechno se ředí, takže obdíte, že je tady malá spotřeba nějakých odpadků, protože tady z toho litru uděláme až 8 litrů, podle toho, jak to naředíme, takže máme tady něco na nádobí, potom něco na linky. No a pak důležité věci, které jsou tady v tomto obchodě, jsou vitaminové doplňky. Protože v dnešní době si myslím, že všichni potřebujeme nějakou výživu, která nám v tom vlastně schází v tom jídle. Takže tyto vitaminové doplňky jsou zase čistě přírodní. Firma Nutrilite, já trhuji už přes 80 let a pyšní se tím, že si pěstuje svoje produkty, pěstuje si svoje rostlinky, z kterých to vyrábí. Takže to vám možná málo která firma nabídne, abyste se mohli podívat pod pokličku, z čeho se ty produkty vyrábí. A to firma Nutrilite umí. Takže to máme vitaminové doplňky, potom tady máme nějaké balzamínkový ocet, super dochucovadlo na omáčky, na saláty. A olivový olej, kvalitní opravdu. Takže to jsou tady oleje. A potom italské těstoviny. Máme tady špagety nebo husuli. No a potom samozřejmě ještě tady máme nerezové nádobí od iCooku. A to jsou hrnce, celá sada, nebo potom ještě pánvy s nepřelnáným pohlubkem. A možná jsem ještě zapomněla ukázat i nože, které jsou velice kvalitní, celá sada. Takže to máme hrnce. A pojďme se podívat na to, čím musíme něčím vyprat, že jo? Takže tady máme, tady jsem jenom představila takovou krátkou ukázku. A v dnešní době se hodně lidí používají dezinfekce. Tato dezinfekce je opravdu kvalitní v tom, že vám nevysušuje ruce. Takže spoustu lidí si stěžovalo, že má popraskané ruce z té dezinfekcí a že jim se vysušuje. Takže tato gelová dezinfekce je opravdu kvalitní a máte ruce jakoby, jak kdyby namazané, takže opravdu tím ruce netrpí. A prací řada je tady, zase bavíme se všechno o tom, že jsou to koncentráty a ekologická věc. Takže práše, jak jsem se tady vám ukážu, vlastně sypky na bílé prádlo, toto je vlastně odměrka, která se dává do pračky. Vidíte, že je tak malinká, že nepotřebujete mít velké odměrky, kdy potom se to z toho prádla nedostává. Tak to je sypký prášek, potom tady je prášek, kde má rád tekuty, tak vidíte, že zase jenom tady to víčko dáte do pračky a máte vypráno a potom tady nějaký předpírací sprej. Takže to jsou vlastně taková prací řada, samozřejmě jsou tady ještě další aviváže, jsou tady ještě prostě další věci. A možná jsem ještě zapomněla, že jsem nepřipomněla
tablety, domičky. To je úplně úžasná věc, která vlastně nám velice slouží, protože má v sobě všechno obsažené, tak už nepotřebujete žádné lištidlo a tak dále. Takže a pojďme se podívat do koupelny, protože to není samozřejmě ještě všechno, že jo? Koupelně máme klasiku, kterou všichni potřebujeme použít. Takže to jsou zubní kartáčky, pasta na zuby, potom zase koncentrát, ústní voda, prostě úžasné věci. Mydlo na ruce, takže buď můžeme mít malé balení nebo velké balení, jsou to antibakteriální mydla, takže vlastně vám ty ruce zase jsou velice dobře umyty, když třeba máte ruce od cibule, tak opravdu vám to dobře umyje a nemusíte mít strach, že potom ta cibule je pořád cítí. Takže to máme mydla, potom tady máme šampony, sprchové gely, samozřejmě buď malé nebo velké balení, tělové mléka, no a něco pro pány na holení, jo, tak tady nějaké žiletky, zase krémy, po holení, potom tady máme dámskou kosmetiku, která je úžasná, biokosmetika, bez žádných příměsí, pro vegany, takže je úžasná kosmetika a samozřejmě i pěstící, i dekorativní. Dekorativní tam jenom třeba ukážu takový lesmerty. No a potom samozřejmě parfémy, dámský, pánský a další věci, jako jsou masky různé. A tak to je tak zhruba tady něco na kuličku deodorant. Takže vlastně to jsem tady jenom z krátkosti sdělila, že co tady všechno máme v tomto obchodě, který vlastně můžete využívat. A já vám chci říct, že toto zboží můžete si nakoupit sami z domova, protože se nemusíte vůbec registrovat, když nechcete. Můžete nakoupit si, no zaregistrovat se teda můžete, ale jako zákazník, a ten neplatí vůbec nic, žádný poplatek, má tam slevu, zboží je mu dovezeno domů, takže velice výhodná, myslím si, že záležitost. No a pokud by někdo chtěl mít i další výhody, tak se samozřejmě zaregistruje jako VPA a může prostě využívat ty různé výhody, ty různé nabídky, může na tom něco profitovat, nemůže to být jako svoje podnikání. Takže vlastně toto jsem vám v krátkosti sdělila, protože určitě vám dám ještě nějaký odkaz, protože mě spoustu lidí říká, že vůbec neví, co tady v tom obchodě všechno je. Že si mysleli, že tady jsou nějaké prášky a to je tak asi všechno. Protože dneska se všechno vyvíjí, firma se rozrůstá a proto vám to chcela v tomto videu sdělit, že můžete mít tady ten obchod doma a nemusíte chodit po těch obchodech a vyhledávat, co byste tak koupili. Protože já to třeba moc nemám ráda, když přijdu někde a mám něco koupit a je tam toho plno. A teď mám čistý etikety, to složení. To teda opravdu nemám ráda. A tady nemusíte nic číst, protože no, můžete samozřejmě, ale všechno je ekologické, můžete, víte teda, co nakupujete a firma si stojí za tím, že když ty ingredience do toho dává, že to je všechno součástí přírody a takže šetříme kvalitu tím, že na sebe dáváme to nejlepší a do sebe, protože jak se vevnitř cítíme, má odraz na to, jak se cítíme, jak se říká, i navenek a jakým způsobem je potom se odvíjí naše zdraví. Tak všechno to má vliv, takže toto je moje sdělení tady z toho obchodu a pokud budete mít nějaké dotazy, tak neváhejte mě kontaktovat, protože vám ukáží, jakým způsobem třeba se můžete zaregistrovat anebo jakým způsobem to můžete všechno využívat pro svoji potřebu. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!